Tak karate je vlastně asijské bojové umění, které pochází z ostrova Okinawa. Je to vlastně bojový systém, nebo spíš sebeobranný systém, který právě vychází ze základní myšlenky, že karate nezná první pohyb. Teď je to vlastně nový olympijský sport, jak jste mohli vidět v Tokiu na olympiádě. Třeba u nás to máme odstupňované, že můžou začít už od 3 let, s tím, že třeba 3 až 5 máme takovou jako pohybovou přípravku, která má lehký nádech a postupně, jak člověk jako stárne, tak se může víc a víc zařazovat ta specializace na ten konkrétní sport, v tomhle případě karate. Z karate se dá začít i v pozdním věku, proto třeba my máme nábor i do dospělé skupiny, z toho s nadsázkou máme napsané 15 až 99 let, protože ty techniky na začátku se provádí na místě a pak se postupně přechází do těch složitějších a ten člověk se rozcvičí, v podstatě mu to i dost jako pomůže, že se rozhýbe, protáhne a může začít i později. Do neděle nás najdete na stanovišti číslo 8 ve sportovním parku, to doporučuji, abyste si to přišli vyzkoušet, protože samozřejmě ta zkušenost je daleko lepší, než jenom to vidět nějak na dálku. Když kouknete na karatelions.cz, tak tam najdete všechny detaily a máme to nastavené tak, že vlastně si můžete přijít vyzkoušet několik tréninků zadarmo v září a potom, co vidíte prostě na těch dětech anebo i na sobě, že to je ono to, co byste chtěli dělat, tak pak řešíme vlastně přihlášku, členství. Když budete dávat děti na nějaký sport, tak je dobré dávat je na sport, který je baví, aby si to užili, aby ta hlavní myšlenka v tom dětském sportu byla ta zábava. A ty výsledky pak vždycky přijdou, když je to bude bavit.